Takže čau, tady má nový videa a máme tu nový Secret Update a máme zase jinou mapu, bootleg a jdem se na ně podívat. A tak prostě o tomhle jsem mluvil, tam dole máme kámo Kevina, Kevina toho jsem neviděl pěkně dlouho, no prvně tam už je zápět. Vytrašnou. To dáme, ne? Nějaká dobrá zdaň. Tak dík. Je tady. Ta česka. Kurva, tady mají telefon. Tady jdu rošno. Jestli je najtovaný. Ty vole další. Tak to dostanu bídu jako prase. Dostaneme kamíčko. Tak. Takže se tady vlastně takový 10. Tohle beru. Tuhle portefolky, dají se vůbec takovat? Nedaj, co? Nedaj. Ale tak, asi na něj seru. Teď to se nejde vzít, jo. Hurá. Tam vlastně je lootek, ale že jsou 4 kolky a ty sailboardy, jo. Nebo nějaký ty boardy. Takže na ně se jdem podívat, jestli to někdo najde. Ale už tak, já jsem tohle si nehrál, takže už další jsem hrál. Takže to ještě to nevím, co bude co, ale jako ono umí ten zvědět, takže bych chtěl nějak napůl vědět. Tak go. Halo, a boom. Ach nic, tak to bylo easy. Nevadí. Níčka staknu, vlastně si ho ani není. Tyba, co to je? Kolik to má damage? Damage. Ale jo. Zkusíme s tím hrát. Pardon, tady je cápek. Mračka. Pak to vypadá. Nebo ještě zkusím. Přebiju. Za 20 je slabý, jo. Ale tak to modrá, no, krása. Je to úplně nejlepší, no. Co si budem. Dál. Burger! A západ se širkokou. Baf, ty pěšo. To ne. Sese. Máš to kuka. Maj. Ty máš tu strajdu. Moc mi nedělá. Víš co? To je jakší obesaný, ale tady můžu. Ten Jack si nechal na horší časy. Co to bylo za edit, ty vole? Wow! Přišere, double backflip, covačka a otočený. Ty vole. Toto drandí. Dáme sať to, vole. Piruleta. Hezky, vole. Byla piruleta. A stup, jdem. Do dopadu. Přišere. Teč. Double teč. Krásný dopad, jdem do. Hezky, vole. Lidi, kde jste? Tam točil fajty, ale... Tak sexy nejsou boležavý fajty.
Vole. Wow, jaký strik. Fajty. Letím tam. Vidíme? Aba. Tak to nebyl. Krása. Hunting gun, no, poš na to. Jako vlastně to není jako. Tak co já z toho beru. Tak mám porkáře, ale to nevadí. Já tři lidi. Nebo. Tak to dopadne špatně tohle. Tak nějaký nelekám. A v něm máš noubec. Co? Jsem nahoru. Hop. Cože? Krasa. Tak jo, podle mě tady chci, protože tady je strašně tady lokace pro hodně lidí, ale to nevadí, já si zapnu hru znova, aby jsme našli. Hezky, kámo. A korunka v hajzlu. Asi ne. Ano, tak, já jsem taky kvůli tomu, ještě jsem to vlastně dořekl. Omlouvám se, když za kvalitu zvuku, že jsem si to až teď. Tak se omlouvám, ale pro hoverboardy, nebo co, jak se to tady říká. Granáty. Se budou hodit, tak byla oblíbená zbraň. No jo. Krása, ty vole. A může mít na to. Dám tam. Minička. Puknu to, tak. Funguje. Čo, to je jaká síla? Sám to ty se skončil rychle. Jak taky. Kde jsou ty hoverboardy? Ono někde tady měl být. Kámo, mám smůl, mám na to ty vole, to je příšerný. Tak, běžím. No, jdeme do šestky. Tam podle mě byla strašně oslý, takže můžeme matrovat, máme z čeho brát. No jo, už to slyším. Kámo, podle si tady nebudu, protože asi odebrali, protože já vím, že koukal jsem se na TikTok, tam prostě bylo, že tady je 7. A ještě jsem už na jeden. A proti Skaru. A mě. Dohromady. To k sobě, ty vole. Jak klid na šerbel, ty vole. Tak počkej, tuhle hru, kámo, musím jí dohrát. Nekecej, co to tamhle vidím? Ty vole, tady taky jich má být třeba 5 na téhle lokaci. Vidím tu jenom jeden. 2. Měl bych tu jít ale víci. Ale jo. Ale 2. No tak to si nesek, no neskazíš mi to vole. Jezdit jako hajdu. Ty vole. Ty vole, prostě si nesnášel, když mi to nevíš. Co, nezabíjí mě, já stojí kámo, svoje. Klopenka. Tamhle je můj burger. Capek. Podívaj zlu. Od tebe kašlu. Bum. Další boost.
Jo, teď jedu. 3 šere. Já chci odjet to 3 šere. Tady. Krásný odraz. Jako já, no, nevím. No. Já jsem říct přímo do bazénku, ale... Čekajte chvilku. Oh shit. Vlak, dobrý. Dám tu hoverboardku. Jo. Let's go. Tam mám žádnou brokádu. Úplně není dobrý, vole, to není úplně dobrý znamení. Tohle se dá dobře použít na blízko, ale... S tím brokovníci je dost spokojenější. No, ježišmarja, já jsem ještě hluboký. A postižený, vole. Hledám. A ty nalítávám na ně, aj. Jako, každý jabka se hodí, že jo? Jako bolí. Ale chci si vzít toto. Tápek se tady ke mně blíží. To ne. No nic, tak se povedlo se mi vyplo natáčení, jak jsem byl zbrklej, tak jsem mačkal úplně na všechno to, co to jde, a mnem jsem zmačknul tlačítko, čím vypínám nahrávání. Ale tak nevadí, první hra pohodě, druhá hra dá se samozřejmě nejít. Žádnou studa si myslím, prostě jo, takovýhle lidi snaží tady přijdou, vole, a vysprejou tě takovým způsobem. No nic, to je jedno, tak příští den se ozývám znova a jo, no je to taky říkám, skvělá season, tak jo, čus.